Jsme Sportý. Naším cílem je usnadnit lidem sportování tak, aby je to navíc bavilo. Hned na úvod uživatel vidí své nadcházející rezervace, aby na nic nezapomněl. Vybere si svůj oblíbený sport, upřesní den a čas, kdy se mu to hodí, vybere si vzdálenost či městskou část, zobrazí se mu dostupná sportoviště s jednotlivými kurty a volnými časovými sloty. Kliknutím na konkrétní slot bude možné některá sportoviště rezervovat. Dodatečně lze upravit čas i délku trvání, pokud je volno. Pak už jen stačí dokončit rezervaci a případně si událost přidat do kalendáře. Aplikace funguje i na mobilních telefonech, má barevná schémata a přepínání jazyků. Velký důraz klademe na gamifikaci, možnost vyzvání jiných hráčů k zápasu a s tím spojené žebříčky určující hráčovu úroveň. Hlavním cílem je, aby se sportovci vraceli ke svým sportům pravidelně, rádi a stále hledali novou výzvu. Aplikace má také obslužné stránky Můj účet, Moje rezervace a kredit, na kterých uživatel nic neztratí. Aplikaci najdete na sporty.cz.